se podívat právě v záplavě Škodovek nám tento vůz mistra Mína trošku rozbije právě tu hegemonii. Věřím tomu, že s tím motorem a respektive s tou váhou uvnitř bude mít ten Austin Mini trošku problémy, ale ne. Jestli koukám správně na tu přední masku, takže silný vůz v podstatě. Tomáš Jopek, Vojtěch Bělohradský, celkově 8. místo s vozem mistra Mína. Děkujeme moc a budeme se těšit třeba příští rok. Tomáš Jopek, Vojta Bělohradský nás opouštějí jakožto 8. nejlepší posádka.